Dobrý den, posloucháte nebo sledujete podcast HR News. Mé jméno je Tomáš Pospíchal a mým dnešním hostem je Michal Španěl, marketing manažer pracovního portálu jenpráce.cz. Dobrý den, Michale. A dobrý den, Tomáši. Dnešní podcast se neobešel bez videa, protože o něm budeme mluvit téměř nepřetržitě. Budeme mluvit o videu v připraveném umělou inteligencí. Aha. Ale na rozdíl od našeho tématu jsme oba živí a ne vytvoření umělou inteligencí stále. Zatím. Aspo... Já, jo, jak jste na tom vy? A tak ještě, dejte tomu tak jako půl roku a možná se začnou bývat primárně digitálně ve veřejném světě. Už ta technologie strašně pokročila, máme natočené vlastní avatary mě, nějakých kolegů, neříkám, že to spustíme, ale už, už, už to je to fakt v dobré kvalitě, takže není to tak daleko od pravdy. Michale, já u vás vím, že máte v oblasti digitálního marketingu zajímavé zkušenosti, jak z Čech, tak z Asie. tam se ještě dostaneme do Hongkongu a Číny. Mm -hmm. uh, jak byste sám sebe představil z profesního hlediska? Z profesního hlediska já jsem uh, samozřejmě marketér, dělám to už od školy, je to teď zhruba jako 8 let, kdy moje celková snaha je integrovat různé podoblasti marketingu. To znamená, já se vždycky snažím vzít v jednu oblast v, nějaké, v nějakém čase a stát se na ní expertem. Jo, nebo ne úplně expertem, který to dělá 10 let, a prostě člověkem, který zvládne 80-90 toho oboru a pak se přesune na další. A díky tomu takhle mám za tu dobu třeba. 9-10 podoblastí toho marketingu zvládnutých a teď sloužím jako integrační složka. Protože mě záží na tom být odborný manažer. Já nechci být jenom prostě projekták, já chci, abych, abych fakt jako rozuměl té agentě a i když moji podřízení jsou lepší než já, není tam zase takový velký rozdíl. Aktuálně působíte v jen práce CZ, která patří do skupiny Palefire Capital. Kde je vaše kompetence, za co máte v jen práce CZ zodpovědnost? Určitě, je to celková komunikace na venek, ať už se bavíme k personalistům, ať už se bavíme samozřejmě k uchazečům, takže všechny Google kampaně, Facebookové kampaně, další, další typy materiálu na LinkedIn, content a další oblasti, všechno je teď nyní pode mnou, kde vlastně já jsem začínal jako sám marketér, když to bylo teď je zhruba dva roky zpátky a ten tým se celou dobu jako velmi rapidně rozrůstal, takže mi rozrůstala i agenda a teď už jsme v situaci, kdy právě řešíme to video, ať už AI, jiné video třeba na TikToku a na podobných kanálech, takže vlastně cokoliv vyjde ven komunikačně, pravděpodobně mělo nějaký můj dotek. Ne všechno kontroluju, já nejsem úplně kontrolovační člověk, ale je to tam. Je březen roku 2024. Jak byste jen práce CZ v této době představil? V této době je to ambiciozní firma, která neustále roste máme jako velký tah na branku, díky tomu, že máme velmi intenzivní propagace na sociálních sítích, což ta konkurence dobře jako my neděláme. Snažíme se teď začlenit co nejvíc moderní technologie, jako je AI, ať už je videoprodukci, tak třeba je v rámci našeho interního rozhraní, kdy umožňujeme inzerentům generovat texty pracovní inzerátu za poměrně jako nízký příplatek a máme v hlavě výrazně více nápadů, jak tu AI začlenit. Chceme vedle toho, abychom byli prostě specialisti na určité typy pozic, zejména manuální pozice, střední a nižší kancelářské. Chceme být i super prostě v moderních technologiích. Zmiňoval jsem, že jen práce CZ je součástí investiční skupiny Pale Fire Capital. Uh, jaká pozice, jakou pozici uh, v této skupině zaujímá? Mm -hmm. Myslím, že se to docela dobře doplňuje. On Pale Faire Capital se obecně snaží združovat uh, často velmi inovativní společnosti, ať už jsou inovativní v projektech, co dělají v oboru nebo třeba v marketingu. Proto třeba vedle nás, my jsme spíš inovativní v tom marketingu, ale i třeba naše služba se stále jako zlepšuje. Máme například služby jako Monopolis, což je Smart City, nebo máme Semantic Visions, to je další společnost v rámci PFC, která se zabývá big data a všechno se to snažíme jako efektivně propojit, abychom prostě byli v čele v oboru. Oborů. Um... <laughs> Náborových portálů v České republice je a bylo celá řada. Čím si jen práce chce zajistit své místo na slunci, protože trh pracovních portálů v České republice je silně ovlivněn zásadní společností, což je dříve LMC, teď ano. Alma Career. Určitě. Tak tam je více prvků, které děláme odlišně. Jo, První pr prvek je... Samozřejmě nějaký branding. LMC se snaží být velmi, velmi seriózní, což oslovuje určité typy uchazečů, ale zase jiné ne. Náš branding je více hravý, takže dokážeme uchazeče oslovit tímto způsobem. Zároveň máme efektivní algoritmus na webu, který dokáže dobře doručovat a na pracovní nabídky, což do, do, dokáže dokreslet řadu jaksi výkonu, kdy zároveň máme velmi dobrou síť jako marketingových nástroj doručovat uchazeče jako na správné místo, v to správné lokality, na správnou pozici. nezláží nám to jenom, abychom doručili masu na web uchazečů a třeba máte jednu pozici, do odpoví 100 lidí, na druhou pozici 5 lidí. Snažíme se to i rozkládat. Samozřejmě, jako není tam to procentní rovnováha, a máme různé metody, jak tam doručit ten balans. A právě jako to, co nás daleko odlišuje, třeba i teď bude důraz ty nové technologie, kdy klidně řeknou: My prostě počítáme s tím, že ten největší konkurent na trhu uh, už je moc pohodlný. On nemá odvahu, nemá motivaci uh, tak riskovat, dělá nové projekty a dokážeme přicházet s novými zajímavými věcmi. A když se na tuto problematiku podíváte očima uchazeče o práci, kde je vaše přináhodnota pro ně? Já si myslím, že tady, takhle, o, to, o, o co, od co jde uchazeči, je primárně najít si práce. Takže ať už máte hnusný nebo hezký web, když to řeknu napřímo, pokud si u vás najde práci, on tam bude. Jo? Takže jako ta u nás výhoda je, že zejména v manuálních pozicích, zejména nižších a středních kancelářských pozicích, my jsme dobří. Takže když prostě člověk ví, například řidič nebo nějaký člověk ve výrobě, on prostě ví, že u nás tu nabídku najde a v jeho lokalitě. Takže máme jako velmi velké množství tady těch pracovních nabídek. To je jakoby jedna složka. Jedna složka jsou lidi, kteří jdou třeba přes Google nebo jdou napřímo a už mají jako už, už chtějí rovna ten moment hledat práci. Druhá složka jsou lidi, kteří by vlastně i třeba změnili, ale teď aktivně nehledají, jsou v nějakém pasivním módu a díky tomu tam hraje roli naše marketingová komunikace, kde řada těch našich kanálů je oslovuje tak obecně, Jo, a, a, prostě člověk vidí nějakou zajímavou nabídku od nás, protože na, ně, na něho docela dobře sílíme a on prostě si řekne, toho se mi líbí, toho by mě mohl posunout dál, tak já na tu nabídku budu odpovídat. Takže dokážeme brát ty uchazeče jak z toho půlu těch aktivních hledajících uchazečů, tak těch, kteří jsou takový jako uh, trošku jakoby nakřápnutí. hraje vám donot extrémně nízká nezaměstnanost nebo je to naopak? No, tohle je docela zajímavá věc, já se nad tím jako několikrát zamýšlel, že je. Mm, že máte velmi nízkou nezaměstnanost, firmy ö, zveřejňují více, jako řekněme tomu jako poptávek, že prostě hledají lidi, je to těžší je najít, takže samozřejmě se pak nabízí, že bychom měli více financí od našich inzerentů, že? A na druhou stranu zase máte dražší doručit uchazeče na ten web, jo? protože prostě jak jich je míň, tak je tam větší konkurence, větší boj, takže tím pádem se to nedá říct takže ty faktory by tady byla větší nezaměstnanost, nám to zlevní uchazeče. Třeba my vidíme, že máte nějaké jako znevýhodněné trošku regiony, třeba nevím, Karlovy Vary, je v něčem nezvýhodně, jsou jako super lidi a je tam jako zajímavý region, tak třeba my tam máme levnější uchazeče, jako bez pohledu doručení uchazeče na náš web. Takže je takhle. Naším dnešním tématem je komunikace volných pracovních pozic pomocí videa. Ano. Videa generovaným umělou inteligencí AI, což je v České republice zatím novům. Proč jste se k tomu rozhodli? A co vás motivovalo začít s tímhle tématem pracovat? Tak my to celkově sledujeme. To je to ten vývoj AI, samozřejmě jako marketéři, my už dneska pro nás je třeba GPT jako voda. Jo, pro nás je to úplný base, jako minimum, jako každý junior se to okamžitě učí a počítá s tím, protože to výrazně navyšuje efektivitu. Takže v rámci toho už sledujeme jako nějaký celkový rozvoj toho oboru. Co mě jako natlačilo, abych fakt snažil se snažil za každou cenu vystavit novou službu co nejrychleji, v dobré kvalitě, bylo, když já jsem začal vydat různé překlady projevu politiku. Takže když jsem prostě viděl Andreje Babiše, když jsem to měl jako v arabštině, což bylo docela jako zábavné a vypadalo to profi, jako by fakt ti lidi mluvili, jo. tak já jsem si říkal, že to je nevyhnutelné. To už se to už proteče celým, cel, s všemi obory a prostě musíme se fakt snažit do toho naskočit dříve, než nás někdo přes, přeběhne. A já trochu si prostě říct, že z velkých portálů, asi i z malých jsme jako první, minálně jako na Facebooku, který, který má AI video Enzerát. Neříkám videoenzera, to už to je dlouho, ale AI video Enzerát v této formě. Co to vlastně je? Co to je AI Video Je to Video Engineera, kde, kde máte avatara. Máte avatar nebo speakera, můžeme říct, si můžete vlastně vybrat. My nabízíme čtyři šablony a tomu speakerovi můžete nechat říct cokoliv. Jo, cokoliv, co je relevantní, nebude to žádné sprostiárek, to bychom nepovolili. Ale ten člověk to může říct. Je tam jako super to, že víte zhruba tu kvalitu předem proti normální videům zrátům, že normální video tady točíte. Musíte se sehnat influencera, toto může udělat všelijakými jakými způsoby, nevíte, jestli mu můžete věřit. většina firm nemá interně kapacity prostě ty videa stříhat a podobně. Tady prostě víte, máte šablonu, víte zhruba, jak to bude vypadat. Řeknete nám, chceme propagovat tuhle pozici, chceme, aby ten člověk říkal tohle, tohle, nebo my, my tam sami jakoby to, ten text klidně napíšeme, záleží jakoby na konkrétním požadavku klienta a klient dostává stabilní výkon Enzera, to ví, jak to vypadá, je to rychlejší, většinou to je do tří dnů, může to být rychlejší ještě, což vid, normálně, na normálně natočit video Enzera, pokud nemáte tu infrastrukturu, může být prostě dva týdny se stříháním se vším, takže to jako bude rychlejší, to je super, a ty avataři, Lepším tu službu. Teď samozřejmě máme i krátkou dobu, ještě, ale tím, jak jako narůstá počet uh, nabídek, tak my budeme vybírat více a více efektivní avatary. Budou tam prostě přibývat avatary, třeba je 10 a teď máme vybráné 4. A když uvidíme, že klienti poptávají tohle, funguje tohle, necháme tam ty nejlepší avatary a pak ty další vyměníme. To v realu je těžké, takhle rychle jako mít influencer a testovat to. Takže zase můžeme postupně dosáhnout výrazně lepšího výkonu, hlavně s časem o výkonu a dosahu se ještě budeme bavit. Ano. Ale když se trošku odhlédeme od toho detailu, který jste tak zmiňoval, proč by zadavatelé personální inzerce měli o videu vůbec přemýšlet? Tohle je hodně zajímavá otázka. Já jsem na to četl více studií. Jo, je to hodně zajímavé. Asi největší faktor, já bych viděl zapamatovatelnost. Jo, některé údaje uh, prostě se to trošku jako liší podle té platformy. Ukazuje, že třeba je tu kontrast mezi zapamatovatelností textu kolem 10-15% a zapamatovatelností videa až 95%. Zvlášť, co je v tom videu a to, je velký tématel, rozdíl. Tak masivní, ale říkám až, samozřejmě, samozřejmě jo, samozřejmě. ale jako je tam výrazně velký rozdíl. A co to znamená? Jo, já jsem se, abychom to přetlačili do výsledku. Když máte člověka, který se podívá na nějaký pracovní enzera třeba na Facebooku, on Nemusí být v daný moment ve chvíli, kdyby byl ochotný odpovídat. Třeba je přímo v práci, což by neměl chodit koukat na mobil a dělat to, prostě, to, nebo je to realita, nebo prostě po práci je unavený, nebo prostě cokoliv, tak na to neodpoví. Jo. Ano, můžete si to dát do záložek, ale ne všichni to dělají. A teď, když máte textový inzerát, který člověk jednoduše zapomene, tak se k němu nebude vracet video enza, pokud si ho fakt zapamatuje, pokud je to zajímavý, tu je to nový formát, tak on se k tomu má větší motivace vrátit. Takže třeba ten den, večer se k tomu vrátí, nebo i za dva, za tři dny se k tomu vrátí, že si pamatuje, tady byl nějaký zajímavý inzerát, zhruba se vybaví tu pozici, o čem to bylo, a on si to dogoogluje. I kdyby si to nenašel ten inzerát tady, on se prostě podívá na web a vygoogluje si to, vygoogluje. Vy, pracuje se to na našem webu a pak se k tomu vrátí, takže to celkově vede k lepšímu výkonu. Není to na české firmy moc velká revoluce? Já si myslím, jako trošku... Nemyslím video, ale myslím video vygenerované AI. Je to nezvyk, revoluce, ta ona už začala a je jako v běhu a prostě člověk musí do toho jako naskočit, Že nemá na výběr, ono, ono to jinak jako postupně smete. Takže jako samozřejmě, má tady nějakou křivku inovací. Jo. Já jsem to psal, když dávno bakalářskou práci, uh, to je to zajímavé, má ta autora Everett Rogers, a ten vlastně ukazuje tu křivku inovací. Že jak máte něco nového, máte jako nějakých pár inovačních adaptů, kteří prostě to vezmou, to je i nás. My teda máme už jako desítky inzerátů prodaných, ale pořád to jako prostě není jako nejběžnější forma inzerce. Ale jak má to ostatní lidi vidí, už to přímo, tak prostě rapidně ta křivka inovací narůstá. Jo. Takže my to bereme tak, že třeba teďka to ještě je v začátcích ale už jsme prostě spustili tu revoluci a ona se postupně natočí a všichni to budou použít. Že to video bude ještě levnější, bude to ještě snažší. Ti speakři budou mluvit ještě líp, že teďka oni mluví docela slušně, ale třeba nemůžete si navolit emoce. nemůžete prostě říct, tady má ten text a teď říkají ty první tři věty nadšeně, další čtyři věty smutně a další. To tam není, ale bude to tam. Nevím, za jak dlouho, jestli za půl roku nebo za rok, ale bude to perfektní a Uh, i ta schopnost měla inteligence vycucat, v podstatě ty správné informace z videoenzerátu se ještě zlepší, takže tam ideálně později tuknete, hej, podívej se na tuhle pracovní nabídku na našem webu, uh, udělej z ní videoenzerát, on bude skvělý. Jo, už teďka jsou tu na tady něco podobného, není to dobrý, hlavně pro češtinu, čeština to má horší, a později to bude perfektní. Takže to zlevní videoprodukci a videoprodukce bude ještě masivnější i tím, že všichni velci hráči, Facebook, Instagram, což je samozřejmě podmetou, uh, TikTok samozřejmě, ale prostě všechny další kanály, je video a ty algoritmy to podporují. Takže to bude, takže to bude tlačit ten systém. Předpokládám, že v současné uh, době zajišťujete realizaci tohoto materiálu pro vaše klienty vy. Je to tak? Ano, máme to všechno interně. Uh pokud si váš klient nechá podobný materiál vytvořit, používá ho jen na vašich platformách nebo je to i jeho dílo, které může používat potom dále? My pozbuzeme uh, firmy, aby sdíleli přímo ten inzerát náš. Ideálně na Facebook, ať ho sdílí, nebo uh, na Instagramu, kde se objeví, takže to je jako optimální. Na vyžádání jsme ochotní ho poslat, jakoby file, ale jako typická služba je, že to mají nazdílet ideálně, ale je to samozřejmě jejich vlastnictví. O, liší se s nějakým zásadním způsobem o, příprava takovéhoto inzerátu od té klasické textové podoby? Určitě, určitě se to výrazně Já. liší. No, liší se to tam, že musíte mít specialistu, který používá různé nástroje. Ať už něco, co máme interního, tak bereme nějaké externí, a teď úplně nebudu jmenovat. Jasně. To je to nějaké jako business secret, ale jako to by se různí jako firmy mohly dokázat vyhledat, pokud mají nějakého na člověka na adaptaci jako nových jako programu. programů. No, zase ten člověk, jako nejtěžší na tom je, musí oskoušet ten hlas. Jo? Máme nějakou šablonu, On prostě se podívá, na je je to předvytvořené. Musí mít tedy jako před, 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 před texty, prostě aby to. Máme, ne, máme šablonu lektorky, tak tam přepíšena třeba lékařku, tak to, to musí prostě před tom předělat. Může teoreticky vnít to avatara v té šabloně, ale jako ten hlas nevždycky je vyladěný. Takže on se to musí několikrát pustit a musí najít potenciální chyby, aby tam nebylo něco nedořečené nebo nadřečené, aby ta intonace byla přirozená, tam ještě trošičku zlobí, a potom to bude fungovat. Kdy my vlastně máme uh, některé hlasy nějaké víč, více generické, jiné jsme se nechali namodulovat přes nějaké nástroje. Uh, Používáme různé databázy až tisíců hlasů, teď pracujeme s těmi v rámci těchto šablon, ale taky, taky to děláme, protože ne každý ten hlas je pro češtěno. Nicméně, když budu personalista ano. a zadám vám pracovní pozici, ano popis té pozice, co musím udělat ještě navíc. Pošle vám formulář a do toho formuláře si tam navolíte nějaké jako detaily, které jsou většinou dobrovolné. Jo, jenom jestli chcete, aby to byl nějaký velmi specifický text, jestli chcete, a tohle je super, si myslím, změnit oblečení avatara. Tam je funkce na změně oblečení. Takže jako generický má třeba sako, mm -hmm. ale když to nechcete mít sako, můžete tam mít třeba hasiče. Tak my vám přegenerujeme oblečení, asy. Tady je to trošku jiný záběr, menší část těla, oni to nemají pro všechny Jakoby pro celé tělo to nemají zatím, jako ty následce ale budou mít, podle mě, jako třeba za dva, za tři měsíce, těžko říct. A můžete si přegenerovat, a to je super, a to je úplně super, protože to můžete kustomizovat. Tím to vlastně děláte pro každý obor relevantní, jo. Prostě sestřička vám říká, pojďte pracovat do nemocnice, jo, a dělní vám říká, pojďte pracovat ke mně de facto uh, do továrny, jo. Můžete si to takhle upravovat a... Jako jsme se tam zkoušeli jako všelijaké, jako nesmysly jako generovat a dokáže to všechno, třeba nějaké vesmírné obleky a takové prostě ze, Star Treku a tak, že jsme si s tím samozřejmě brně hráli, co to všechno umí. To jako jako klient si to může navolit, ale jako asi to nebude moc jakoby, užitečný, ale klidně, klidně, ja. a klidně. Nenarazili jste o, na specifické potřeby o, vašich klientů, kteří mají, já to snad ani nechci říct, ale hodně vytuněnou, vymazlenou firemní kulturu, co se týká komunikace pracovních pozic, kdy o, si říkají, no jo, ale tohle je umělý avatar a my to máme krásně nafocený, Vra, vrazili jsme do toho hodně času, energie, peněz a teď to bude generický. Takhle, já si nemyslím, že to je generický. Za prvé, první věc, je to nový. Takže teďka to určitě není generický, že lidi to nevěděli. A když chceme ty inzeráty, to címe lokaletně. Takže třeba i když budeme mít to inzerátu, dejme tomu, v nějaký měsíc, tak to prostě uvidí třeba pět, pět lidí, pětkrát ten inzerát bude nějak viděn v jí hlavě, pětkrát bude viděn v Plzni a tak, takže to ještě potrvá docela dlouho, než se to umrzí. To je první aspekt. Druhý aspekt, tohle nejsou navždy ty šablony. My je budeme inovovat, budeme měnit jejich design, budeme měnit avatary a podobně, takže jim to bude zajímavé. Když tam firma má tu svou kulturu, samozřejmě to je super. Uh, jedna věc že je tam je logo, druhá věc, můžu, ten text může být přizpůsobený podle toho, co chtějí, takže pokud mají nějakou zajímavou formu komunikace, my jim to tam dáme. Tento oblečení podle mě taky bude zapadat do té firmní kultury. Jediné je to, že v té šabloně hodně modrá, protože naše firmní barva je modrá, ale nekříž se to. Myslím si, že kdybychom měli klienta, který by fakt řekl, my od vás koupíme 20 inzerátů, jako v balíčku, tady té služby, můžeme udělat i lepší customizace. Mohli bychom se s tím pohrát, možná bychom tu šablonu pro ně upravili jsme ochotní pro takové věci. Ale jako ta klasická je v těchto šablonách, co jsme posílali, tím jsme posílali čtyři v rámci e-mailingu a podobně, čtyři základní šablony, které budeme stále vylepšovat. Zmiňoval jste už časovou náročnost přípravy, ta je v současné době jak velká? Standardně. Mm, tak tam je jako víc složek. Jedna složka, je, je to tvorba toho inzerátora, to člověk musí vyladit, nastavit a všechno. A druhá složka je nastavit ty reklamní kampaně protože mi to v rámci té služby je, že mi to propagujeme. Jo, aby, aby, to dobře fungovalo, že by by to bylo užitečné pro klienty. E, může to být hodiny. Nebo řekne, před nemůže se zase to být nějaké jako biznisové tajemství. Může to být hodiny, může to být pod hodinu. Jo? A to zefektivňujeme. Je to hodně podle i specialistky, nebo specialisty, který na tom bude pracovat. On se ten člověk zaučí a víc šikovný a ví, jako na co se dávat pozor. A jak je to s cenou? Jaká je průměrná cena vytvoření takového tenzerátu? Cena tak pro klienty. Pro klienty Česně v tuhle tak. chvíli uh, standardní cena je 10 000 korun, nebo 9 990. A, a máme teď nabídku do konce března 7 499 korun. Kdy neříkám, že ta cena bude navždy taková, uvidíme, ale teďka je to úplná novinka a všechny firmy, které to budou používat, budou prostě v čele oboru, jo? v čele HR oboru, aby to byla jako prestižní záležitost, toho používat. Takže teďka to má trošičku vyšší cenu než ty naše další služby, i tím, že to je náročnější vytvoře a že je to efektivnější. Naše první výsledky nemáme statistický vzore, že je to zhruba o 20% efektivnější, než jako klasická, klasický boost nějaké naše lepší služby. Ale nemáme zatím i ta data, nechci úplně jako dělat. K tomu, k tomu se ještě dostaneme, určitě. Ale kdyby se majitel nebo CFO společnosti zeptal na návratnost podobné investice, přemýšleli jste také nad tímto aspektem? Já si myslím, že to je návratné, ale musíte samozřejmě vybrat ty pozice. Jestli prostě máte pozici, kde je normálně strašně snadné najmout nějakého uchazeče, není důvod to vyhlašovat. Já řekněme, že Jak máte tam trošku složitější pozice, ať už třeba v tom daném regionu ti lidi nejsou, nebo máte velmi konkurenční obor, nevím, může to být IT, UX, podobně, kde ti lidi vlastně mají dobré nabídky od všech, ale rozhoduje třeba, jak si mi líbí značka, tohle je bezvadné protože už se odlišujete, už si vás zapamatuje jinak ten uchazeč a to může být ten, ať už si to ten člověk uvědomuje nebo ne, zlomový bod, proč on si vybere tu vaši společnost. Takže ta návratnost tam bude, jakmile už je trošičku složitější pozicí, nebo ještě u pozicí třeba, vyhlásíte jeden pracovní inzerát a nejmáte 10 lidí. Jo? Tady se to taky úplně super vyplatí. Máme několik zkušeností s tím, že pak jako klienti se to pochvalovali. Máte nějakou interní sadu FAQs, která vznikla na základě diskuze s klienty? Zda mají nějaké obavy, nebo zda existují nějaké bariéry vstupu z jejich strany? Na co se prostě nejčastěji ptají, když jim tuhle službu představujete? Mm. A se teďka já ptají na třeba různě ty hlasy, jakoby řeší o, ty možnosti upravit avataru. Hodně, vlastně téměř všichni si dokupují za 500 korun tu možnost úpravy oblečení. Téměř jako 90%, všem se to hrozně líbí, ta EDA. Uh, takže se jako doptávají na ty možnosti customizace, jaké tam jsou. A uh, jsou už teďka docela dobré, jak říkám, ale budou lepší ještě. Takže to zajímá hodně klienty. Ve chvíli, kdy má firma mnoho otevřených pozic. Ano. Uh, není tady šance, chápu, že. Se bavíme o roku 2024 a ten progres tady bude. Ale není tady šance, že na mnoho pozic u jedné firmy budou ty inzeráty vypadat velmi podobně? Tak kdyby teď tady byla nějaká firma, ta začne kupovat jenom, jenom video inzeráty od nás, tak asi ano, ale tak vadí to, když se zvyknou na toho speakera. Jako zase ten, jako ten speaker, který tam tam požit, se trošku na něj jako zvyknou. A když on jako ten člověk prostě by se vybrali takové ale v tady po působí kombinace kredibility a relativně atraktivně, bo relativně, jo, jako, aby to fungovalo, tak to nemusí být vůbec špatně. A zaříkám stejně jako ta firma většinu bude nabírat, o, většinu bude nabírat v různých regionech, takže se to nebude tak moc křížit. A kdyby to bylo v jednom regionu, nevadí, se to tvoří nějak tu korporátní identitu. A zase, když by ten fakt v velké množství těch inzerátů a měl by z toho strach, my mu i uděláme nějakou šablonu. Jako, to, nějak bychom si to spoplatnili a něco rozumného. Máme jako dobrýho grafika, docela rychlýho a my bychom to jako určitě byli ochotní kustomizovat, že by byla dostatečně velká objednávka. Vidíte už v současné době rozdíly v reakcích uživatelů, kteří uh, reagují jinak na textové a videoinzeráty? Oni reagují stejně, ale reagují ho něco víc. A třeba jsme fakt nezaznamenali, že by někdo si stěžoval, si, že by si uvědomil, že to je AI. Zatím jsme, jsme se s tím nepotkali. S tím, že Ono se to většinou všimne, tedy řeknete, máme tady i inzeráty, a teď ten člověk to poslouchá, no ten hlas je jakoby a tak vám řekne. Ale když mu to neřeknete a ten člověk to jenom vidí třeba na mobilu, jako nemá vůbec ten kontext, nemají tušení, že to je to. Jenom se prostě třeba řekne, že ten člověk má trošku jakoby specifický styl mluvy. Takže lidi jako, já jsem to nenašel ani jako jediný komentář. A ve chvíli, kdy porovnáte výkonnost textových inzerátů a video videoinzerátů, máte už nějakou zkušenost, je zhruba těch 20%, teď, ale na základě malého vzorku. Zase já nechci úplně tady jako tvrdit, je, že to, až budeme mít prostě třeba 200-300 inzerátů vystavených, uděláme si nějakou statistiku a pak to deklarujeme, jako je, jak to zatím fungovalo. Uh, to, trochu otázka na tělo, protože už jste zmiňoval politiky, které, kteří byli trošku ano, přemluvení. Ano, ano. Uh, dezinformační scéna tento model používá často. Uvažovali jste také nad souvislostí s tím, že tyto inzeráty mohou být uživateli vnímány podobně? Mohli uh, mohly by být v principu, ale nevidím, nemyslím si, jako ti víte, zaprvé máme jako nějaký filtr, jo, takže my tam prostě nepouštíme pochybné věce, pochybné nabídky, takže to neprojde přes nás a pak by to ani neprošlo přes Facebook, že Facebook je extra senzitivní na tyhle věci, ten vám zamítne každou druhou reklamu, která má i nějaký prostě mírně profanity, prostě mírně jako nepři, nepřirozený to, jak to říct, nepřirozený keyword a ono jako by web, jo? že se na, na, nabít na, na, na není něco jako hodně problematického a když je to jako to, tak vás nějaký konkurent udá. Jo? Ne, to je taková spekulace, možná to jsou lidi, jo? ale prostě, když vidíš, že tam je problematická nabídka, tak mají radost, tak to nahlásí Facebooku a pak Facebook vám to potom stáhne. Takže já si nemyslím, že tam je velké riziko u nás i tím, že my tam nemáme známého spíka. to jsou prostě avataři licencovaní, ale nemáme tam celebrity. to není tam Leoš Mareš, kdyby tam byl Leoš Mareš, tam se jako trochu jako nabízí s tím, jako, že by to bylo specifický a že by ještě někdo jinde a ho používal na něco, a tady ti avataři, ne, jako, t... Ta ta to tam ty lidi přesvědčí, jo? a to tam dělá tady tu manipulativní složku, stejně, když máte i zrada jsem viděl na Andrea Babiše, jo, a který doporučoval, jako údajně tady v těch jako falešný, tady těch dezinformačních webe, doporučoval finanční produkty. Takže pojďte do, tady to pir, do toho pyramida Velska. No tam ten důvod, proč tomu lidi věří, ne, ne protože je to AI avatar, ale protože je to Andrej Babiš, takže tam jako ten kult celebrity. U nás to nehrozí, že ten celebrity to nemáme. Uh, už jste zmiňoval obory, kde uh, můžou být uh, AI videoinzeráty úspěšné. Uh, které to podle vás jsou a které naopak Protože trošku vám podsunu určitou myšlenku. Já si dokážu představit, když budete inzerovat manažerskou pozici nebo IT pozici, tak ta senzitivita uživatelů na AI možná může být vyšší, není to tak? No, to je otázka. A my samozřejmě ještě nemáme ten vzorek tak velký, ale spíš bych řekl, že ne. Já řeknu, že zaprvé máme jako zkušenosti z několika inzerátů, které byly na střednější pozice, mm -hmm. že to fungovalo velmi dobře. Ano. A jeden důvod, že ti lidi se třeba, naopak ta, ta cílová skupina, která není tak vzdělaná, dejme tomu, nebude tak schopná rozlišit, co je jo, opravdové a co ne. Jo, Jo, když máte podle nějaký technický pracovníky, ať, aťáky nebo lidi, co dělají video, oni vědí, na co se zaměřit a co dělá rozdíl mezi normálním přirozeným videem a ANZR. Takže může to, být naopak, může to být spíš naopak, ale těžko říct. Jo, zase, ano, u té vyšší pozic, když si řeknu, to je cool, to je AI. Jo, ale zároveň to pak, pak rozpoznají třeba někteří, že je to AI. Ti další si neřeknou, že je to tak cool, protože to je AI, ale nerozpoznají, že to je, že to je dělané AI. Takže uh, myslím si, že nemáme s tímto studie na to nějakou, ale myslím si, že třeba 70-80% lidí vůbec netuší, že to je AI. A víc. Nemá ponětí o tom vůbec. Jo. Zaznamenali jste nějaké reakce vašich partnerů, kteří začali videoinzerci používat? Zdá je něco překvapilo, nebo to bylo jenom zvýšení výkonu, nebo naopak? Zatím Výbek. jenom to zvýšení výkonu. Zatím nemáme nějaký negativní. Výkon. Jako, lidi prostě byli nadšení z toho docela z té první služby. Hlavně, když mi to jako říkáme, že to máme, tak vím, že naši klenší poradci měli velmi dlouhé hovory, kde si na všechno vyptávali a tady ten detail a chudáci jako třeba nevěděli někteří z nich, protože to nedělají. Myslím se, že by se spojit se mnou. Takže zatím tím máme jako nějaký zájem, jako zvědavost. No. A myslím, že řada firm to zvažuje a jako čeká na ty další, až to budou taky dělat v jejich oboru a pak, to, pak, pak taky do toho skočí, do toho vlaku. Uh, v jakém ohledu uh, uvažujete u využití videa ano. v souvislosti se sociálními sítěmi? Právě uh, Pravě dost, my tam ty video inzeráty hlavně jsou na, tom, uh, na těch sociálních sítích. My zatím nedáme do inzerátu samotných, kdy hmm. kde ta myšlenka tady byla, ale ono jako bez pohledu načítání stránky, když tam máte video, tak by to mohlo tu stránku zpomalit. Takže ještě jsme přemýšleli, že bychom to dávali přímo do toho inzerátu. A to se vlastně taky klienti předtím ptalo. Zatím to neděláme, právě trošku z té obavy, aby to nebylo pomalé, ale možná to tam taky někdy bude. Uvidíme. O, jaké sociální sítě jsou pro jen práci zásadní? Nejsilnější je Facebook, tam máme dohromady 850 tisíc fanoušků. Je to jako na, na, takové naše gro, a tam prostě máme i tu komunitu budovanou řadu, řadu let. <tějí> teď hodně takový emerging, prostě takový jako rostoucí náš TikTok. těch floor nemáme tolik, to, několik, tisíc, se mi těší na floor, ale má jako docela velký, vysoký exposure s našimi videi. A tam se snažíme hodně posouvat, teď budeme přidávat další vlastně dva speakery. Já se tam budu objevovat, budeme mít novou influencerku, Budeme mít každý jiný styl a budeme testovat, co jako funguje. Protože to je strašně dynamický. A je tam spousta trendů a ty trendy se mění, takže musíme neustále inovovat, takže i naše šablony vypadají šelí. A i když to hodně posouvá, ještě jsme nenašli takový ten úplně náš, jako jako je to naše zlaté věce, ale najdeme ho. A taky plánujeme postupně, uvidíme, jakoby zavést nějaké služby pro klienty, že by chtěli na TikToku uh, inzerovat. Jenom řešíme, jakoby aby to bylo cenově efektivní a zároveň. Atraktivní pro ty uživatele tam, protože TikTok má strašně nízký attention span. Prostě mm -hmm. ta pozornost tam může být dvě vteřiny, tři vteřiny, a to je těžké. Jo, to je fakt jako těžké to video udělat tak, aby ten člověk poslouchal. To není YouTube. Na YouTube ten člověk, když ho to zaujme, tak poslouchá třeba hodinu a poslouchá si to přivaření nebo i sedí. Ale na tom TikToku už, jako už, jste, už jste ztratil po třech vteřinách. Takže musíme najít nějaký format, který bude zajímavý, aby ty uživatele tam zůstali a prostě neodskočili. Takže to je jako největší challenge tam. A kde je Instagram? tohle jméno jsem neslyšel. Já jsem neslyšel. nezmínil, taky ho tam máme. Máme ho, máme tam teď, teďka tuším 24 víc, možná 24 tisíc followerů nebo tak docela jako dost. Samozřejmě máme tam, intenzivně tam taky propagujeme. Jo. Kde teď se zrovna objevuje náhodou i ten AI video inzerát. Ale teď jsem byl víc tak jako nadšený poslední dobu, že se hodně věnuju TikToku, tak samo tak jsme nezmínili ten Instagram. A když srovnáte efektivitu Facebooku, Instagramu, chápu, ta uživatelská báze je velmi rozdílná, ale tohle by mě zajímalo. Facebook. Facebook je silnější, požíváme obojí. Jde to, že na tom Instagramu více lidi, tak to video je specifický, tam, tam to ještě nedokážeme říct, ale třeba, že máte klasické posty, oni chtějí prostě úplně nádherné, vymazlané, photoshopované věci, ideálně modelky, nebo psy, nebo to je taková jako jiná kategorie, z nich hrozně, ale jako, a nebo tam máte prostě jako nádhernou přírodu a všelijaké věci. Instagram je prostě takový jako vymazlaný a lidi, ne, tam neúplně jako chtějí vidět tu práci. Jo, z naší zkušenosti. To znamená, že třeba vtipky nám tam různě fungují, pracovní a tady ty věci, ale jako by nejsnější, jako na, na, Facebooku lidi prostě jsou ochotní pak se prokliknout, jsou ochotní tam prostě hledat pracovní nabídku, když jsou na Instagramu tolik ne. Mhm. Dokážete si využi představit využití uh, těchto video inzerátů také na LinkedInu? Uh, jo, umě si to představit. Um, zatím mi tam LinkedInu ne moc nepropagujeme, protože spíš nemáme vytvořený, jako ten proces. nabízelo by se to u nějaký vyšší pozicí. Tady náš, ten, jako náš LinkedIn spíš slouží jakoby pro komunikaci s naší komunitou personalistů, firm, firm kde tam máme jako intenzivní, my se nesnažíme jako tolik to. Laptop. I tím, že ta na naše cílovka je víc v té, jak se, se bavil jako ty manuální pozice, a, a nižší kancelářské, Byť máme Najímáme i manažery, najímáme i jako technické pracovníky, ale nejsme tak jako super specializovaní klidně, jako řeknu, prostě jako startup jobs, welcome to jungle, kteří zase nedělají to, co my děláme. Mm -hmm. jo? Oni jako nenajímají dělníky a podobné věce. My, my, my se snažíme prostě být super na těch platformách, které jsou důležitý pro naši cílovou skupinu. Proto třeba netlačíme tolik ten LinkedIn, tady v tomhle. Uh, jaké jsou pro vás uh, interně zatím uh, zásadní metriky efektivity uh, v oblasti AI video uh, Jsou Nějaké rozdíly od stávajících form inzerce. Dívejte, jako jeden z aspektů vedle té samotné videoformy, my taky máme lepší cílení, mm -hmm. protože to není jako děla, tohle je dělané fakt jakoby na zakázku de facto, jo? že má, fakt tam sedí specialista a ten specialista vybírá ty nejlepší zájmy, které se jakoby, hodí pro tu danou pracovní nabídku. Takže to je jeden jakoby, faktor, co je trošku jakoby, jiný. Ty naše klasické posty taky jsou cílené, a nemají tak přesné to cílení. Byť máme rozvinutý projekt, aby bylo super přesné, taky díky AI trošku, a to bude jako v našem pozadí. A ty budou taky přesní, velmi brzy, ale zatím jako je ještě přesnější to cílení u toho videoenzrátu, než u našich běžných, běžných inzerátů. Uh, uvažovali jste také o možnosti integraci uh, tohoto formátu do HR systému, do ATS systému? Je to nějak jako v myšlence, teď, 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 teď jakoby ex, explorujeme, uh, jak to bude užitečné pro klienty, jak se jim to bude líbit a tak, ale zase dívejte, ono, jako ten základ je stejně jako klasická pracovní nabídka. Ono mm. to není, že máte já a nemáte pracovní inzera na našem webu. Vždycky je základ mít pracovní inzera na našem webu, což je pro integrované s ats ale na, na tom je nádstavba to video. Takže tím pádem asi to může. je. Jo, jenom to tam není jako nějak označeno, že, to, že na to ještě video. Třeba, že jsi tam nějak propisoval link nebo něco takového, to je možné že by to šlo udělat. Tak se vás zeptám jako marketéra, protože vy marketér jste. Na co si musím dát pozor, když podobnou komunikaci vytvářím? Co jsou ty zásadní body, kterým se vyhnout nebo na které se zaměřit? Uh, nějaké riziko, to je úplná klasika. Fakt jako nedávat tam prostě... Která to je. <laughs> Dobře, rozvinuto, to. Prostě nedám takové ty... Ideálně dám nedávat takové ty keci, jsme mladý, krá... mladý přátelský kolektiv a tak, tím si člověk může nabít, že to lidi naštve, i když je to tak asi jako spekulativní právně, ale nějak se to jako nevymáhá. Takže jako tady to by tam úplně jako by natlačil, tady, ty, tady ty, věkové věci, byť zase buď upřímně mezi sebou, jo, prostě firmy chtějí najímat většinou nějaký člověk v určitém věku. Neříkám, že to správně, ale většinou mají v hlavě někoho v takovým věkovým rozmazí je to. To my nepodporujeme, ale jako prostě no jo, realita. ten mindset tady pořád Ten uděl, mindset je. tady je, ten tady je. Uh, takže jako to, si dávat pozor, aby tam jako nebylo a uh, jinak jako další věci se nám tam jako neobjevují, že samozřejmě prostě někdo by řekl nějaký rasistické věci, tak to, to, tam lidi nedávají, to jako lidi jako jsou jako rozumní v Česku, to by ani nenapadlo, jako to nikdy jsem tam na to nenarazil, a ten věk tam jako občas bývá, že to neuvědomuje, že je to špatně. Já se vás zeptám na osobní věc, protože už v úvodu jsem zmiňoval, že vaše pracovní osobní zkušenosti jsou i mimo Evropu, konkrétně v Číně, v Hongkongu. Ano, jsou to propojené nádoby. Co vás tam zavál? Trošku náhodou, nebo jak něj řeknu, prostě upřímně. Jako já trpím onemocnění město fibromyalgie, proto prostě porucha obrovský mě bolí prostě tělo, jo? Na, svaly, všechno, každý den, nemám den, kdyby mě ne, to nebolelo, jo, prostě když měřím nějaký skore, jak se cítím nejlepší, než se cítím 6 z 10, nejhorší třeba 2 z 10, a tehdy mi to vlastně, jako předtím, než jsem odjel do, do házdy, mě to začalo, jo? Mě začalo, ale začalo mi to jako spanková porucha, já jsem ze dne den přestal spát, totálně, jo, bez prášku jsem nemohl nic, jsem noci budil, vždycky jsem třeba usnul na půl hodiny, probudil jsem se, měl jsem třesavky zimo, jako zimu, Musel prostě jsem prostě se jít sprchovat holkou vodu a tak, dále, a tak dále Proč to říkám, jo? Díky tomu, že jsem mě tady ten šok, já jsem si myslel, že umřu. Já jsem si prostě, že umřu, že mám nějaký nádor na hlavě a teď jsem si prostě říkal, hej, tak já pojedu, udělám něco prostě světaborného. Jo, a tak napíšu knížku a teď prostě mi přišlo e-mailing jako ze školy, tak můžeme jít na nějaký zajímavý zahraniční pobyt do Azie. A teď to, tam byla nějaký možnost, aby tam Hongkong. Tak si říkám, tak pojedu do Hongkongu, napíšu tam knížku a předtím, než umřu, udělám něco užitečného pro lidstvo. Jo? Takže to byla jako moje původní úvaha, jak jsem se dostal do Hongkongu. Na Hongkongu jsem knížku nenapsal, neumřel jsem, díky bohu, <laughs> a, protože prostě to úplně totálně nadchlo. To je prostě pro mě nejlepší místo na, na, na život. když já mám taky Česko, ale prostě pro mě osmět, je tam ten Hongkong ještě trošičku víc. A v tom prostě Hongkongu je to skvělé místo, velmi dynamické. Prostě máte markodrapy, máte tam prostě moře, máte tam hory, všechno v jednom městě. Na ty hory se dostanete přes metro. Jo? A je tam strašně moc inovativních seminářů jsou tam jako různý technologický startupy, je tam napojený jak západ, tak i Azie, protože oni jsou přesně jako, jak si Hongkong vybudoval, bylo, že to byl jako trading hub mezi Čínou, která byla ještě hodně regulovaná, dneska je méně regulovaná a západem. Jo, dneska ten význam toho Hongkongu opadá a pořád je to úplně bezvadný místo. No a pak jako později jsem se dostal až do Šangaje, protože jsem se tam našel prostě moji partnerku a to jsem z toho nadšený, pokud jsem nějak dostal stipendium, tak jsem si vystudoval ještě magistra v Šangaji potom. Mě ten už tak nenadchla, tak je zajímavý. Jaký to byl obor? Prosím? Jaký to byl obor? Co jste studoval? Uh, já jsem vystudoval takhle. Jsem v Hongkongu to byl čistě marketing. Uh -huh. a to byl jako vlastně výměný pobyt, uh -huh. ale všechno byly marketingové předměty. A tam jsem pak měl business. Jo, na té šangajské univerzitě jsem taky tam měl nějaké marketingové předměty, ale prostě bylo to international business. Ty jsme tam prostě jako řešili i nějaké kontejnery, Jo, jakoby prostě jak přepravit kontejner z Číny, jako z case study. Je zásadní, ano, to je zásadní v číně. z Číny do Evropy a jak vybrat prostě neefektivní pojištění a takový věci jsme tam hodně jako řešili, že to Číně mají v hlavě a já se třeba učím čínsky a v, i v těch podcastech, co poslouchám, oni tam prostě tady to téma pořád omílají a prostě VTO, Vertry, Organization, oni mají prostě fakt mindset obchodníka a je to v určité celé společnosti, jo, v rámci ní prostě prolezlý. Jo. Když porovnáte přístup marketingu v Čechách, v Evropě, a v Ázii. Jaký je ten zásadní rozdíl? Vím, že je to zkrátka, ale nabízí se. Mm, já si myslím, že tam ještě větší důraz na různé influencery a celebrity, protože vlastně to je znovu jako ta inovační křivka, já jsem se tím zabýval, a, že když vezmete mm, v Česku nebo i obecně na západě, když vezmete nějakou novou technologii, tam vždycky tam najdete pár nějakých jako innovation adopters, který jsou vždycky znační z každé technologie. Jo, a ti něco udělají, ale ostatní lidé nemají tendenci tak super rychle následovat. Jo, v průměru. Jo, prostě to trvá další dobu, než nastočí ta křivka. Jo. V Azii to takhle není. Tam jako téměř nejete ty inovátory z začátku. Ale když už tam někdo bude, a Ale on to se to rozšíří prostě jako lavina. Jo. Mm. Takže ten důraz na influencer tady ještě důležitější v těch novějších technologií. Že influencer je vlastně ten první hráč, který říká, teď je to dobrý, to všichni používají, teď se dobrý, to používají. A pak ta, ta adopce tam je úplně masivní. Jo. Takže jako historicky, já když jsem tam byl, tak teď už to je jako docela v pohodě, ale prostě výčet prostě QR payments. Jo. Normálně jako by uh, tam prodávají na ulici banány jo. a normálně QR payment. Jo. Úplně úplně někde tam někde tam prostě sedí na chodníku nějaká paní, nějaká prostě velmi chudá a má tady tohle, jo. Nebo prostě bezdomovci mají QR kódy. V Číně, v Číně normálně. A to už jako dlouho, to je třeba pět let. V ní přijde, tak jim naskenuje to dáte jim jako to, protože to dáte jim peníze přes mobil, místo toho, abyste jim dali mince. Takže jako vlastně i, i, i tady, ta skupina řadě bez tam jako super moderní díky tomu. Takže když už jako to někdo dobře nakupne tu inovaci tím marketingem tam, to nás tam rapidně rozšíří a to je podle jako dost velká konkurenční výhoda. Vždycky tady jako v Evropě budete mít víc kvarulantů, kteří až do konce prostě budou tu technologii odmítat. V Číně i důchodci prostě jsou inovativní. Jo, fakt jako super jedou na mobilech, ještě jsou inovativnější. TikTok, oni nemají jenom TikTok, mají jen třeba Show mají další platformy pro důchodce, jo? Pro starší platformy. Takže to není jako, že... Formu sociální sítě. Ano, je to úplně to samé jak TikTok a jediné, co se vlastně liší, je, že má to větší čutlíky a ten content tam, jakoby ten obsah, je prostě, že nějaká prostě starší paní něco dělá a prostě se tam nějak společně baví, takže starší lidi to mají motivaci víc sledovat, že to je ta jejich skupina. Měl jste fázi taky nějaké pracovní zkušenosti? Um, ano, já, taky jsem tam pracoval jako marketer asi rok, ale pracoval jsem pro firmu, která dělala jakoby západní marketing. jakože by tam Číňani a zápaďáci a já jsem jako ten zápaďák, takže já jsem jakoby dělal marketing s cílem na zahraniční trhy, třeba hmm. prostě a všet, na všecko jsem cílil, jako úplně, hmm. prostě Indie a třeba prostě Kenya, ale taky Ameriku a prostě jsme něco měli jako prostě. Jaký, třeba měli jsme Kolumbii a Mexiko, prostě vlastně šeli jaký jako trhy na světě, protože to bylo docela specifický, že tomu medical industry. To jsem jako pracoval tehdy a tak jsem si udržel celou dobu prostě ten kontakt s tím oborem, protože tam jako není ta zkušenost, že tam máte nějaké množství expatů, já jsem byl ještě během covidu, takže ještě řada lidí utekla, a má tam jako nejmenší talent půl na tady ty lidi jako já, takže jsem jako v tom hlavně výhodu. Kdy tam prostě já jako nemám mám nevýhodu, kdybych chtěl dělat marketing pro ně, no to mi trhu, já neumím čínsky tak dobře jako oni, já neznám ty kulturní kontexty, abych dokázal dělat dobře ty vtípky a další věce. Můžu tam být manažer teoreticky pro nějakou firmu, protože to dokážu kontrolovat, ale nemůžu být tam ten executive, takže vlastně tam je nevýhoda. A že kdybych se chtěl vrátit do Asie, tak se tam potřebuji vrátit jako manažer už. Takže <laughs> tam musím jako přeskočit tady ten první kanál. No. Když se budeme bavit no. o inovacích, tak ano. obvyklý pohyb inovací směrem do Evropy, České republiky, je Amerika a potom Evropa. Když si pro vás, jako marketéra, zkuste si představit, že ten pohyb je naopak Ázie, Evropa. No. Vidíte tam nějaké věci, které si myslíte, že by pro nás byly zásadní inovací a fungovalo by to tady dobře? No, tohle je docela zajímavé. ten TikTok, jako to není jako HR, ale je to prostě, jako, že to sem proniklo a to oni vymysleli prostě díky tomu argumentu, to je, to je čínská záležitost. No. Jo. Vždyť třeba kdyby teďka zakázali TikTok, tak to Facebook skopíruje za týden, za dva, za tři. Úplně, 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 to úplně to samé, jenom teď si to nemůžu dovolit. Ty tady jsou, Protože už prostě ten model jako funguje, ale oni jako mají samozřejmě teďka Riosy v rámci Facebooku. Uh, teď vidíte temu, jakože, temu, jestli znáte, že atakuje prostě Evropu a pro ně atakoval Ameriku. Mm -hmm. A to zní jako hrozně ale to Je to úplně legitimní technika, co dělají. A oni mají group purchases. Jo, to... V čem to spočívám. Tady to ještě není tak rozvinutý jako na té mezinárodní platformě v Číně je to víc rozvinutý. Vy nakupujete ve skupině. Prostě vy, vy jste motivovaní, hlavně jste chučí, chučí člověk, protože nemá tolik peněz a máte většinou přátelé, kteří taky sami o, třeba nemají tolik peněz, tak máte motivaci nakupovat společně. Takže prostě, ahoj, jitko já tady prostě chci koupit, a tohle je trošku extrémně, děje se to. Tady prostě 20 rolí toaletního papíru, pojď nakupovat se taky si je kup do zásoby a přesvědčit dalších 10 kamarádek by to udělali. A pak nakupujete ty roli, nakápíte obrovskou objednávku do 12 lidí, de facto jste jako malá firma a dostanete nižší cenu. No, slova. slovo. Takže to celé je postavené na tom, že asi máte motivaci přesvědčovat ostatní lidi, aby vám šli do toho prčesu a tím dostáváte slavy. Takže to je velmi inovativní. A oni tam mají specifický věc, oni ti vlastně dokáží výrazně víc uh, jako by divíte, oni prostě jsou ve společnosti, kde je strašně moc lidí. Je úplně masa. A Vrátil se to jsem to se z Indie, rozumím. Oči, přesně tak, přesně. Oni jsou to zvyklí. Elementy, světla, všecko, jejich mozek to dává. Já třeba, když jsem šel do Hongkongu, jsem to mě Jsem zvyklý na pár elementů mm -hmm. a postupně jsem se naučil rozpoznávat prostě obličeje miliardy lidí a všechno, je toho. A ten jejich mozek, jak to dokáže víc elementů, oni jsou víc v pohodě s různými jako pop a tartními věcma. To je třeba na tom temu, tam máte různý, jako vám tam skáču loterie o tu slevu, prostě 5%, 20%, 40%. Je tam to strašně moc. Dostáváte mini kupony. Který si třeba můžete předplatit, což je super, třeba, třeba co taky jedno pronikne. Vy si ty koupíte kupon za 10 korun a díky tomu dostanete slevu na 100 korun. Ten, ta výhoda tam je, že vy už jste jednou za to zaplatil, takže vám nechcete, aby propadl. To není, když snáte kupon, prostě nevím, do, do datártu, klidně, dostanete prostě stovku, stov, stovku na to průčes a to není špatný, ale vlastně tím, že jste tam do toho ještě nic nedal, tak vám tak si řekne, tak mi to propadne, to je jedno. Ale jakmile jste za ten kupon zaplatili 10 korun, vy už si pamatuje, že ho musíte někde využít. A ono vám to tam skáče, takže máte třeba 20 takových kuponků, které si můžete vzít. A ono vám to jako vyskočí, no vy jste si ještě neuplatnili ty kupony a vy říkáte, tak dobře, tak jako tak mi nepropadne těch 10 korun. Jo? A to je jako super technika a taky byste to dalo. U těch grup určitě to tady podle mě bude fungovat méně, takže nejsme tak kolektivističtí, ale jako taky, by to, taky to bude fungovat, jako méně majetních lidí. A kdyby se nastala nějaká finanční krize, že nemůžeme vyloučit, tak tady to by bylo úplně jako super raž pro ně, že by to bylo zrovna jako ten čas, kdyby to fungovalo velmi dobře. Dostali jsme se od světa HR poměrně daleko? Ano. Ale když se tam vrátíme, ano. pro vás, jako marketéra, který má zkušenosti opravdu z různých oborů, jaká jsou, jestli existují, specifika HR marketingu? Mhm. Jako takhle. Máte jinou konverzi. Konverzi je žádoucí akce. Jo, žádoucí akce typicky u třeba ošipuje, že prodáte nevím, laptop. Prodáte jako čárek. Jo. Tady ty věci. Tady ta akce je taková specifická, protože třeba jako my, od co nám ty konverze je doručit uchazeče firmě. To znamená, fakticky je to do vyplnění formuláře. To formuláře ideálně napíšete co nejvíc. Napíšete tam samozřejmě nějaký průvodní dopis to bylo prostě něco jako základního dát tam životopis a dát tam ideálně motivační dopis. Ne všichni se potřebují motivační dopis. Ano. A to je velmi specifická konverze, protože to není typická B2C konverze. Není to prostě, jakoby, když cítíte na lidi, kteří si koupí ty kočárky, to laptopy jako jeden člověk. Je to spíš konverze, která je podobná B2B. Firma tu firmě. Či firmy většinou, když spolu tak to dělá přes nějaký poptávkový formuláře. Takže máte jako de facto B2C trh s B2B formulářem, jo. A to tam dělá, dělá komplikace, jo? protože dívejte, prostě když, uh, já nevím, jestli ten příklad správně, jo? ale když vezmete ten e-shop, prostě, uh, když prodáte 10 laptopů za 200 000 versus 10 laptopů za 400, uh, za to bylo, 10 laptopů za 100 000 versus 10 laptopů za 200 000, mm -hmm. tak ty, ty dražší jsou většinou lepší. Jo? Je tam nějaký jako stockpiling a tady ty věci a zase jsou jako by lepší. Tady to není jednoznačný. Tady je jako ten princip je obrácený, že vlastně čím levnější nabídka je jako lepší, ale neplatí to, prostě ucházet za 100 korun neznamená, že to bude, že pro vás lepší jako firmu, než uchazeč za 500 korun, ne, není to nezbytný, protože vlastně vy znáte tu kvalitu, jo, vy nevíte prostě, jestli ten člověk vyplně životopis předem, jo? vy nevíte, jestli ten člověk fakt má zájem, jestli to není takový ten věčný vyplňovač, který prostě přijde na web a vyplní 10 pozic, vůbec neví, co chce, a pak se vlastně řekne, že nechce změnit práce. Jo? A nebo naopak, nebo naopak, no, nebo naopak. Tak jenom jako, že tohle je vlastně těžší pro vyhodnocení. A my si to vše jakým způsobem vyhodnocujeme. A že musíme manuálně prostě třídit snědy ty uchazeče, z kterých platform nám chodí tohle, v jaké fáze jsou a takhle. Ale vlastně to velmi jako komplikuje to HR, jo? že máte tu B2B konverzi pro marketéra a musíte to dobře vyhodnotit. Jo, musíte to dělat správně, aby tam prostě byla ta kvalita pro ty lidi a tam byla nějaká kombinace kvality a kvantity. Když u marketingu a konverzí zůstaneme, není možná chyba snažit se metriky, které dobře fungují v B2C, uh, naroubovat na B2B sektor? Um, jako tady nemáte na výběr. <laughs> to prostě takhle funguje. A no? to potřebujete doručit určitý uchazeči těm lidem uh, firmám, protože to samozřejmě chtějí, chtějí to bylo co nejkvalitnější někdy třeba doročíte méně kvalitní, tak doročíte více, více uchazečů, třeba 30, a budou méně kvalitní, doročíte jako pět super kvalitních. Ať různé firmy chtějí různé věci. Protože někdy personalista prostě chce mít tu možnost, chce mít pocit jako plentiful, že to mi prostě že má 30 nabídek, a když to najde jednu, dvě, tak má taky ten pocit, že je našel ten diamant. Dalšímu se s tím nechce probírat. Tam by se ideálně, aby všechny ty nabídky byly jako ty nejlepší, je jich tam pět, ono musí střídit. Takže tam jako taky ta poptávka ještě jako jiná, což to taky komplikuje. Má závěrečná otázka, se týká budoucnosti, která se možná už ve vaší hlavě rysuje a to jsou nejnovější projekty, které jen práce plánuje a také to, co očekáváte od AI v nejbližších měsících. Jo, jo. Uh, tak, videoprodukce. Bude levnější ještě. Bude ještě lepší, levnější. Zaprvé, ti avataři budou brzo mě velmi dokonalá gesta. Už teďka gesta. A budou mě prostě gesta na úrovni hlavy. Teď je to jako vždycky ty gesta jsou zhruba pod mm -hmm. Hlas bude lepší. Nevím, jak jako rychle, ale bude tam prostě možnost se ty emoce. Uh, já tohle všechno velmi intenzivně sleduju, jak jsem zmínil prostě, tomu to jsem možná jako nezmínil, uh, že prostě já sleduju tyhle věci z osobních důvodů, velmi jako intenzivně, to chodí na všech kanálech, na Facebooku, na LinkedInu, protože mi moderní technologie pomáhají osobně ve zdravotním stavu. Mně každý ťuk, každé kliknutí bolí, Jo, a já prostě se snažím tohle redukovat, tak používám prostě AI třeba na Voice uh, voice, voice, uh, voice, Typing. Ten se třeba taky zlepšuje, že to dokáže rozeznat dobře češtinu, takže nemusím tolik klikat, nemusím tolik jako ťukat, což je celkově dost jako důležité. A druhá věc je prostě ten chat GPT, který neustále prostě dokáže zlepšovat ty texty, dokáže analyzovat tabíl, tabulky. Takže to se taky bude zlepšovat, teď bude, nevím, kdy přesně bude číst GPT 5, Jo, oni mají jako, oni nedělají tolik změn tak jako Gemini, což je Google, Google projekt. takže ten bude podle mě jako bombastický, jako tam si myslím, že bude zase jako další skok. Myslím si, že ty texty velmi brzo už budou prostě o mě psát na úrovni Karla Čapka, na úrovni J.K. Rowlingové, prostě vám to dá román, úplně bez problému. Uh, Což je trošku jako chudáci spisovatele, A nebo jako dobrý, když oni si budou mít ten svůj brand a teď to bude, teď to bude psát AI. Tak napíšu třeba čtyřikrát tolik knížek. Že ono to můžete nakrmit na to. Vy se vezete třeba deset svých knížek, kdybyste byl nějaký velký spisovatel a teď řeknete na těch knížkách náš můj styl, pojďme udělat jakoby novou knížku. Jo? Podobně v marketingu. My teď, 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 se, teď, jsou tady jako různé metody, že třeba budete marketingová agentura. Jo? Vy jste třeba tři roky dělali nějaký materiál. Vy vezmete svou custom AI, vy vymlíte všechny materiály, co jste kdy vytvořili pro jakýkoliv klienty a ty budete mít svoje AI, která vám bude dělat ve vašem stylu jako nový, nový banery. Nový, jakoby, je třeba prostě TV reklamy a všecko. Že to vlastně naučíte tu, že vlastně ta agentura pak bude potřeba výrazně méně lidí. Ano, bude to nějaký domhal té agentury, protože to bude AI té agentury bude to té agentury, ale vlastně už to nebudou dělat ty grafici a nebude tam potřebovat tolik marketérů. Vlastně to dělá obrovskou reformu tady, protože dříve na co jste potřebovali v marketingu seniora, prostě to dělá 4-5 let, a on dneska přijde junior, a on to s AI udělá prostě za, za, měsíc, prostě za měsíc ví, jak to promptovat a dokáže to dělat. A on tomu nerozumí skoro <laughs> sám, ale prostě vám vyplivne ten výsledek, takže to je jako vlastně taky velká, velká změna. Že buď budete nějaký super extrémní expert, který je lepší než AI, nebo vlastně jedno, jestli jste jako senior v tom marketingu, nebo jako zá základňák. To, co budete muset umět, je vlastně umět všecko dostatečně na to, abyste dokázal ty věci zadávat. No. A v HR říkám, no jako tam, tam bude taky to video, podle mě to bude tu trvat, ale tím, že to video bude levné, strašně levné, teď teď ti GPT zřejmě Sora AI tak tam už ty, prostě, tebe dá videa jsou nádherná, jenom je tam jako napíšete a nemáte nemá tam žádnou licenční záležitost, nemusíte nikomu jako zvlášť platit, nemusí vám to designovat nějaká animace, jo. A i ten čas na to nebude strávený. Že? teď nejsou videa tak jako masivně rozšířené jako klasické inzeráty, přesně kvůli tomu, že to trvá. Prvně, někdo musí napsat ten text, někdo prostě musí to natočit. Pak máte stříhače, je tam nějaký tam komunikační náklad, že to mě vždycky není ten samý člověk, nemá čas a prostě to trvá. Toho nebude, to bude za bude to za bude to tak dobrý jako lidi, lepší, jo, protože vlastně uh, to video můžete kdykoliv přetočit velmi snadno, prostě nesedívám hlas, tak si to pětkrát přegenerujete s jiným hlasem, takže to udělá prostě úplnou revoluci, a teď otázka zní, jak rychle, jo, to já jako nevím, prostě Česko je taková jako, ty inovace tady jsou tak jako středně rychle pronikají, jo, nejsme jako za opět sama, nejsme úplně jako víti prostě nejsme jeho korejci, jeho korejci prostě tam ty technologie strašně proudí, nejsme činěni v těch velkých městech, uh, ale jako nejsme ani za opět sama, že prostě ty lidi tady jako mají tendenci ty věci propagovat, jsou to různí influenceři, co tím zajímají. Takže jako bude to tu otázka, kdy? Takže vy jako marketér vidíte budoucnost marketingu a AI v růžově. No, já se na to strašně těším. Jo, a já to řeknu, já tady zase jsem trošku jako zkreslený jako osobně tím zdravem. Jo, já, třeba, já jsem fyz, fyzicky slabý díky té moci. já budu mít robota. Jako ze strany, on mi bude vařit, on mi bude uklízet, všechno bude dělat. Otázka se to bude třeba za 10 let nebo za 5 let. Už teďka jako vyrábí se roboti třeba na kuchyňskou linku. Vám dokážu dělat robota, který si dokáže učit věci, dokáže vám vařit, dokáže vám uklízet, může toho naučit nové věci. A není to tak drahý, třeba 250 000 korun jako auto. Takže už teďka jako možný ty roboty udělat, je to, není, to prodávání jako služba. Za 5-10 let takové věci budou úplně normálka, Jo, a já třeba ne, ne neřídím, já si radši koupím robota než auto, takže jako mě to vykompenzuje všechny tady ty věci. Voice typing, uh, později bude Neuralink, jo, samozřejmě toto bude ještě další dobu na, na medikální účely, že prostě na komunikaci třeba prostě lidi, co mají rozbitý komunikační centra v hlavě, tak prostě budou komunikovat očima a jaký věci. A později se to taky jako rozšíří ten Neuralink. A já třeba nebudu říkat, mě bolí tuk, mě bolí klik, jo, klik, klik prostě na, na myši, tuk, tuk, na, na klávesnici. Já, to, já se na to budu prostě koukat očima a ono to bude dělat, co chci. Takže pokud se to dožiju a věřím, že se to dožiju, že to bude docela rychlý, mě to strašně usnadní život a moje produktivita, už teď jako já jsem si vykompenzoval technologiema, to, co mi propadlo díky té nemoci, bude vyšší, když se na to budu stažit. To je moje motivace. Já vždycky, když přijdu technologie, já si chci zvýšit efektivitu, já si chci prostě snížit bolesti. Uh, já se na to, já se to fakt jako nebojím. Čo se bojím, že třeba AI bude přeregu, přeregulovaná, protože pořád se jako mluví o tom, my jsme se o tom předtím tak trošičku bavili, že AI uh, prostě nás zničí a musíme ji jako zregulovat. Takže a, prostě Evropa tady, je dobrá v regulaci. To je úplně nádherná. Ten já se s tím vždycky chlubí, že EU se tím jako z, zachlubila, že zregulovali první AI a USA se reguluje, <laughs> chlubí tím, že jsou první v AI. Tak je to trošku jako jiná perspektiva. Já mám strach, že třeba řada jakoby těch efektů té bude redukovaná no, jako, tím, tím prostě tím strachem. Vše, všechny kontroverzní témata už dneska tam nemůžete napsat, že Google se bojí, či GPT se bojí, jako, že je někdo zažaluje. Což je špatně, proč je kontroverzní témata. proč bych se neměl ptát na kontroverzní téma, tady jsem kontroverzní youtuber, proč bych jako neměl jako to s ním řešit. Je jo? to života. Je to součást života a bude tam strašně moc témat, které budou jako úplně zakázaný, si myslím, postupně řešit. Třeba to se beru, ten medikální research, když to vezmu. Já se třeba chci prostě zeptat, tak tady ta nemoc máte ji a chci se tady jako, jaké jsou aktuální studie, ty nejaktuálnější, napište mi konkrétní data o tom, jaký má efekt tohle na tohle. Já se ho neptám, dejte, řekněme, předepiš mi nové léky. Jo, byť, to, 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 že je jako senzitivní, to úplně beru. Ale už tohle je regulovaný a většinou to, to jako nespustí ten prom. Když jsem to dělal dva měsíce zpátky, to by to dalo nádhorný na, na výcud, lepší než 10 des, doktorů, co jsem měl. Já tím neviním, oni prostě nesledují mu nemoc tak moc. Ale vlastně my si takhle zahřeme tou regulací spoustu oblastí, kde by to strašně mohlo pomáhat. Jo? Ale doufám, třeba v tom medikálním to bude tak, že každý doktor bude mít AI asistenta, který mu tam bude generovat nějaký doporučení, co by ta věc mohla být. Jo? O, ale musí se vylepšit, že by že by tam byl tady ten věc, ale jako těším se na to, na tu to, na to, na to budoucnost. Michale, děkuji vám za rozhovor, děkuji vám za pohled na současnost i budoucnost života s umělou inteligencí. Určitě, děkuji moc, rád, že jste se že že mě pozval. A vám, divákům, posluchačům HR News, děkuji za pozornost a budu se těšit u našich dalších dílů. Naschledanou.